Jaké to je pracovat s Daliborem Jandou? O tom by mohli vyprávět pracovníci na montáži Fábie a Rapidu Spaceback. Nejen Janda, ale i Karel Gott nebo Jiří Schellinger tu totiž vyhrávají z pojízdných rádií na takzvaných FTS vozících. Tyto vozíky mají samozřejmě kromě zpříjemnění pracovního dne i další důležité funkce. Jaké? To už ví Michal Musil a Martin Kovář. FTS vozík znamená bezobslužný transportní systém a slouží, jak už název napovídá, k bezobslužnému zásobování montážní linky. První vývoj začal v roce 2009, kdy se teda jednalo o vozovkách hloupé vozíky, které uměly jezdit po uzavřeném okruhu z bodu A do bodu B. A od roku 2010 používáme vozíky, které tady vidíme. Minule jsme nakupovali díly v supermarketu, teď je musíme rozvést z takzvaného nádraží. Právě sem se stejně jako na klasické nádraží sjíždějí všechny vozíky. Je to plocha zhruba 500 metrů čtverečních, je tady 9 dráh připravených a slouží toto střediště i jako nabíjecí místo pro jednotlivá FTS. Na hale M1 máme celkem 32 FTS vozíků, které se pohybují na 26 materiálových okruzích. 380 V a pohon elektromotorem. To, že se vůz nabíjí, signalizuje červené světlo. Podívejme se teď na to, jak se vozík vydá na cestu, když dobije baterky. FT jsou naváděny pomocí magnetické pásky a jsou řízeny potom následně řídícím systémem, takzvaný AGV kontrol, který vlastně díky kterému si FTS na trasách dávají přednosti a vůbec jsou řízeny nějakým způsobem systémově právě odsaď z toho seřadiště až na místo spotřeby. Díky důmyslnému systému už v tuto chvíli vozík ví, kam má jet. Odeslání vlastně odsaď z nádraží na místo spotřeby je potom řízeno dvěma způsoby, buď to pomocí systému SQ Visual, který monitoruje spotřebu dílu na montážní lince, tak jak reálně procházejí karoserie tím bodem zástavby, a nebo ještě další varianta je, že FTS je možné odsaď si přivolat na montážní linku pomocí dálkového ovladače. Dnes automatický dovoz na linku museli dřív zaměstnanci zajišťovat sami pomocí manipulační techniky. Díky bezobslužným vozíkům odpadly náklady na tuto techniku a zvýšila se produktivita práce i bezpečnost. Tu jsme otestovali na vlastní kůži. Podívejte se, jak vozík zareaguje, když narazí na překážku. FTS vozíky navíc pracují ve spolupráci s dalšími automatickými zařízeními. Třeba takzvaný dynamický C-rám se umisťuje za FTS vozík a umožňuje bezobslužnou nakládku a vykládku materiálu. Toto spojení FTS a dynamického C-rámu tak představuje nejvyšší stupeň automatizace v logistice Škoda Auto. Škoda. Simply clever.